good to go home after accident. Německo, Finsko, Finsko. Tak na začátku druhého kola mi ulítla polosa pravá zadní, přerazila mi brzdovou trubičku. Takže lepší to být nemůže. Lepší začátek jsem si nemohl představit. Krásné páteční ráno. Já vás vítám u druhého dílu. Ježišmarja, to není pátek, teď je sobota. Kachna. Co je? Pátek, kuchařů a bláznů svátek. Tady grace, vidí. Krásné sobotní ráno. Já vás vítám u druhého dílu vlogu z Rakouska, z PS Racing Center, kde jsme na závodě Driftmasters, druhá runda. Minulá runda byla Irsko, to jsme nestihli, protože jsme neměli připravený auto. Takže pro nás je to první runda. Včerejšek byl docela v pohodě, byl krátký trénink, já jsem stihnul jenom jedno kolo, protože mi v druhém praskla polosa a pak už byl konec tréninku. Tak dneska doufám, že všechno půjde trochu líp. Dali jsme auto už před hodinou na start, trénink začíná za 10 minut. Jsem úplně první na startu, takže mám nějakou šanci na to stihnout třeba 3-4 kola za tu hoďku. Máme vlastně jenom hodinový trénink. Tak uvidíme, jak to dopadne. Držte mi palce. Keep smiling. Já nejdu vyloupit banku, ale jdeme na trénink. Jo no, jdeme na to. Sanka mi dělá squatera dneska. Spotera, abyste to nepletli taky, jako já. Takže dělám důležitýho. Senka dělá, že tomu rozumí a říká mi, jak mám jezdit. No, on se mě neposlouchá, takže je to úplně jedno. No, ale někoho tam mít musím. Tak jo, tak jedem. Jedeme. Many, many minutes later.
dopadly dobře. Ujel jsem 4 kola v tom hodinovém tréninku, takže to je super. Teď jsme měnili alternátor. A snad jsme ready. Jedem na trať. Auto tam zaparkujem dřív, já se převlíknu na obě dva a jedu trénink. Teď máme jenom 40 minut, takže stihnu 2 až 3 kola maximálně. Tak máme před sebou poslední rundu tréninku před kvalifikací. A máme jenom 40 minut a 30 jezdců, to znamená, že pojedeme 1 až 2 kola. Tak doufám, že nápad zvolit jiný pneumatiky na poslední kus tréninku, když budou lepší, tak bychom jeli na nich i kvalifikaci. Tak doufám, že ten nápad bude dobrý, že mě to nějak zvláštně rozhodí. Doufám, že to bude všechno v cajku, jak trénink, tak kvalifikace. Držte mi palce. Asi 7 aut, jsem na to zvědavej, natrénováno moc nemám, vystřihnu něco, co bude stačit na to, abych se kvalifikoval, takže držte mi moc palce a... Vyklidnit, prostě ty vole, to bylo všechno nějak narychlo a najednou jsem vystartoval a jel a prostě, no, ty vole, já to neumím s tobou. Sebou posledních pár minut před kvalou, snažím se trochu uklidnit, musím dát kameru pryč, ale už se jdu oblíknout, vezmu si helmu a musím přijít na jiné myšlenky. Hlavně se soustředit na tu trať a nepřemýšlet nad kravinama. Musím se kvalifikovat. Jinak nevím. Uvidím. Rozhodně nemám největší smůlu, já. Ale Enver Haskas Cup, protože v prvním kole vylítnul z trati, měl nulu a v druhém kole to dopadlo tak, že mu ze toho začal týct benzín a nepustili ho na kvalifikaci. A ještě ke všemu to má do Turecka dál než já nebo na Kypr, takže nic moc.
Už jdem na to. Pár aut před náma a jedem. Vypadalo velmi dobře. Velmi dobře. Jo! Krásný, krásný. Tak já jsem se bohužel nekvalifikoval a tím pádem jedem domů. To je bomba. Se mi nestalo za 8 sezon, to jezdím Drift Masters, ale prostě zrovna dneska auto fungovalo a já moc ne. No tak nakonec nám začalo chcát přímo před Kvaldou. Konečně jedu na ten vysněný battle s Michalem Vychodilem. Michal Reichel! Okay. Rakousko se nepovedlo, ale teď jsem najednou z ničeho nic v ryze. The homies stay round, get a plate now. With LO World, A kind fellow, sir. I'm in that work so hard, I'm on my way now.